Ale nejprve sestava Portugalska, v brance Inês Pereirová, v obraně Borgesová. Toto utkání už ta minulá baráž, první kolo, bylo svarem. V brance Česka. Ty vidíme na křídle a možná i na hrotu útoku. Ty dobrý center, přetažený tady. Frany Černá netrefila z první. Kamila Dubcová, po půlkovém území Stašková, tam také mířil balón. Bertoldová. A teď Portugalky ve slibné střelecké příležitosti. Břevno zachránilo českou. Andra Jacintová. Tak to technicky trefila břevno a Barbara otočit a poté vymyslet tuhle akci. Tady byla narážečka. Tak Portugalsko do toho šláplo. Po těch prvních 5 minutách přetažený centr Bartoňová musí uklidit na rohový kop. Amarová. Hráčka Benfiky Lisabon vypálila. Ale a zkoncentrovat se. Dokázala ocentrovat. A tohle je naštěstí nepovedené zakončení. Pozor teď na šanci Portugalska. Obrana Česka trošku v chaosu a střela skvěle Vutí, že neinkasovala hned. Sama. A důležité také je, že Barbora Vutíková se chytla. A tady jsme měli velké štěstí, že se to nedostalo až na Jacintovou, která teď hledá někoho po zemí. Dubcová špatně zpracovala míč. Škoda, teď asi si je vědomá, že Koštová. On ještě ve hře? Ne, tak už opustí. Skvěle teď z toho Češky vyjeli, ale poté se nedokázali přesně přihrát a teďka by Velmi dobrá přihrávka na Dubcovou. Dubcová to má na levačku a Dubcová střílí. A bude to rohový kop. První zajímavý pokus Češek. No, tady si Bartoňová dala balon daleko od nohy a teď bude mít asi práci protějšek. Myslím si, že to teď Eva Bartoňová udělala nejlépe, jak mohla. Poté, co ztratila balon, tak Portugalky. Bertoldová a střela z první skončí. A tyto Portugalky budou obehrávat, nebudou volit centr do středu obrany, to je chyba. Ještě, že tak. Tam byla. Musíme stíhat. Anna Kapetová měla na kopačce gól, to byla. Rozehrávají si balon a pak právě ve správný čas zahrají balon za naši obranu a my... Tady ale byla Borgesová, která přeskočila. Něco mezi a nedostalo se to na nikoho. No, Kateřina Svitková. Balón, nebo ho právě dostat na ní vzduchem. Ale se dostat do 16 a tam kombinují. A nebo také centrují. Teď krásné nůžka, je to málem gól, který nakonec naštěstí. Kdo jiný než právě ona tohle mohla ukázat. Kdy vidět, jak si obrovsky věří a... Tak se podívejte, Kika Nazaretová pomoci Kláře Cahinové, no tak to bylo koleno na koleno. Právě teď je nejvhodnější čas pro naše holky, aby si trošku k tomu něco řekli a nenechávali Portugalkám. Tak to vypálila po centru Kapetové. Tohle nebyl offside, hraje se dál. Tak byl, tak Porek hned nad hlavou. Ale asistentka rozhodčí ještě nechala akci celou dohrát. Šerzová odcentrovala, to je lavička, gól! 1-0, která první střelou na branku. Nevím, jestli počítat, pokud Koštová s Borgesovou odflákli defenzivu a tam vyplavala Kateřina. Dokáže takhle krásně hlavou zakončit. Taky to umí a ona je výborná v tom výběru místa a teď to ukázala. Nepatří k největším, ale i tak se ten balón vevá. 3. minuta, z ničeho nic, oslavné tanečky a podívejme se. A další centr. Pereirová. Maršová. Nazaretová, dobrá přihrávka dopředu a to už je šance Kysilvové. Teda přišlo, že už se dostala do offside.
Tomešová. Snadný balón pro Barboru Votíkovou, ta nemusí. Dědinová ustupuje, Bertoldová půjde do souboje, tak Dědinová teď přeběhla a měli jsme... Skvěle sbírá, zatím s velkou jistotou. Podběhli balón a Bartoňová je mimo své postavení. Ale kde a kdo je? Balón nedostala Silvová na zadní tyči, kde byla úplně volná. Je to tak? Nebyl faul. Dopředu zůstává jenom Stašková. No. Nejvíc, Portugalky nejvíce skorují právě v centru a na ty centry si budeme muset dávat jejich veliký pozor. Už je v pořádku, tam to nebyl faul. Češky zase přicházejí o míč, střela z dálky těsně vedle. No, těsně, nějaký ten metr tam. Ano, teď se nám tam nakupilo pár ztrát po sobě a hned z toho byla střela Portugalska. Maršová, to je dobrý centr, tady si povídá. Celou situaci jedna z útočnic dnešního utkání. V minutách se o slovo hlásí Anna Kapito. Střela, která rozkotačila vedle branky a teď Bára Votíková se tak jenom v vteřinách prvního poločasu. A teď publiková přidávka, šance a je vyrovnáno. Tová nevystavila do offsideu. Každopádně s Bartoňovou zůstali na velkém vápně a tím se... Vystoupila Petra Bertoldová. Ano, tam vystoupila Petra Bertoldová, ale Dědinová krásně zůstala za zády vlastně Kamily Dubcové a pohlídala se také offside. Hladnokrevné zakončení k tyči 1-1. Dobrá přihrávka za obranu. Kamila Dubcová může odcentrovat a bude z toho ale jenom odkop od branky. Svitková, Stašková, střela Dubcové byla tečovaná, ale je. Teď ale Portugalky v pressingu všechno uklidňuje. Zatím české hráčky nedokážou pořádně ani odkopnout balón a tak se to zase valí do pokutového území. Centr, který je naštěstí. Měla tam nalepenou Kapetovou a Kapetová foul. Možná znáte její příběh, kdy jejím přítelem je Václav Sejk. Madová a teď velkou mizérii v Gruzii. Na to si budeme povídat 21 v kvalifikaci. To rozhodně nebylo dobré. Ačko postoupilo do Ligy národů a na jistou Stašková, Andra Stašková u balonu, ale je sama, potřebuje tam někoho ze druhé vlny. A střela Michaly Kýrové, tak já jsem jí přijdu. Zvládnou tenhle klíčový souboj, neustála ho. A Diana Sluval centruje, pozor na tuhle situaci. Tady Eva Bartoňová už ztratila stabilitu a věděla, že tenhle souboj prohraje. No, tak tohle bylo opravdu na poslední chvíli super zákrok. Také řešit dloubákem. Tak. Kapetová. A teď fanoušci tuší, že z toho by mohla být i šance. Ponártu naštěstí. Oči všude. Krásná fotbalová akce Portugalska. No, balon si... No. Vypálit.
mezi nohama. Velké štěstí teď měli. Ta si řekla o přihrávku a dokázala přes Krejčiříková, střela z dálky. Botíková chytá. Počkala si, viděla a chytá. Dobře přihrála a teď Eliška Sontagová musí si dát míč na pravou. A Svitková bude rozehrávat. Nerozehrála to špatně. Wow, tam moc nechybělo, bude to rohový kop.